Tak, teda chystaní společnosti, takže diváci, uklidníme se, světla hasínají a příběh může začít. Jak šla babička navštívit kněžnu Zaháňskou. Na starém bělidle bylo lauter honno co dělat. Babička se rozhodla jen tak z jury, že půjde navštívit starou známou kněžnu Zaháňskou. A už někdo klepe. Ahoj, čau! Čau, jste neviděli, ani nepamatuju. No, jak se máš? Ty pověz mi, co bylo na té dovolené, co byla prý na Kanáře. No jasně. Hej, úplný. Ne, díky. Díky. Nechej, no, normálně úplný horko, 45 stupňů ve stínu a na slunku tak asi 65 nebo kolik. Já jsem měla prý ty Milance. Kolik jí bylo? Děkujeme. No, jakože, byl to nejblbec, ale on normálně si našel novou. No, tak já jsem měla teda nepočítaně, ale já jsem... Babko. umřeli. Tak to je přečeli teda, to fakt je mi líto. No, já sebe tak. Jo, a co ty jahody na zahrádce, už jsou zralé? Vždycky jsem sadila a nikdy nevysadila. Nikdy mi to nešlo. Poraď mi, jak to sadíš. Nebo máš nějaké zahradníky? No, zahradníky nemám, ale normálně máš sazeníkce, vyhrabeš hlínu, normálně dáš to tam a zahrabeš to, zaliješ to, pořádně to udustáš, jo, a každý den to musíš hlídat. No, já to zkusím, jo. Já mám na to svoje vnoučata, takže budou sadit za mě. No a co tam půjdeme do toho součepu? Platíte SMS-ka? Jo, vlastně. No jasně, už se těším. A co tam mají teda baxy? Ej, mají tam normálně takový pěkný tričko, takový modročervený. No to měla bych si koupit nějakou novou sukni. To už je nějaká Je tam. No, tričko normálně, mají to 250, 500 složená. Jo, takže dva v jednom, koupíme 3 v jednom. Koupíme 3. Jo. Máme nějaký No. obchod nebo co? Jo, já zavolám, jak kočár bude. Služko, přihes kočár. A kočár máme připravený. Dobrý. Takže tady jste viděli názorně, jak to asi vypadalo doopravdy.